Dnes je hostem předseda hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Dobrý den. Dobrý den. Také dnes platí obvyklá struktura našeho rozhovoru, který se skládá ze dvou částí. V té první probíráme soubor obecných témat a potom se ve druhé části zaměříme na konkrétní body vašeho programu. Ekonomika roste, vykazuje velmi dobré tempo růstu. Co v takové době, kdy hospodářství prosperuje, by stát měl dělat především? Problémem je, že HDP České republiky již překonalo některé západní země. Například Portugalsko, Řecko a další. Nicméně peníze v České republice nezůstávají, důchody jsou násobně nižší než v těchto zemích, stejně tak jako průměrný plat. Chceme prosadit účinný zákon o regulaci vývozu kapitálu z České republiky, například po vzoru Maďarska. Vlády, dosavadní vlády, Sobotkova, Babišova, Bělobrádkova vláda a další z nás udělali lacinou montovnu západních nadnárodních společností. Peníze je potřeba v České republice udržet. Ty peníze je potřeba investovat například do toho, aby stát kontroloval strategické suroviny a strategickou infrastrukturu. Navrhujeme deprivatizaci, tedy vykoupení vody zpět do rukou měst a obcí, čímž by se i hned zlevnilo vodné a stočné. Je to po vzoru německého Berlína a dalších příkladů ze západní Evropy. Je potřeba také podpořit ekonomiku tím, že například podnikatelé, a to je opět náš návrh, budou platit DPH až ze skutečně zaplacených faktur. Pochopitelně je potřeba podpořit pracující občany tím, že u živnostníků s obratem do 500 tisíc korun chceme zavést nulovou daň z příjmu. Naopak je potřeba zásadně potřít a postihnout podporu nepřizpůsobivých spoluobčanů, kteří vysávají státní pokladnu tím, že jsou práceschopní, ovšem dlouhodobě nepracují, takže je potřeba podmínit vyplácení například přídavku na děti pracovní minulostí, alespoň jednoho z rodičů, čistým trestním rejstříkem obou rodičů a u vícečetných rodin také tím, že dosavadní děti nebudou mít neomluvené hodiny ve škole. To znamená, dal jsem tady konkrétní příklady. Rozumím tomu, ale zatím jsem neslyšel ani větu odpovědi na moji otázku. Nicméně, my se skutečně k vašemu programu dostaneme v té druhé části a je to pravidlo, které dodržujeme u všech těch rozhovorů a pojďme zkusit opravdu, aby to byl rozhovor. Jenom stačí stručná odpověď na otázku, co dělat v okamžiku hospodářského růstu, co bychom měli dělat. Teď já jsem vám na to odpověděl. Já jsem vám řekl, že navrhujeme zákon o regulaci vývozu kapitálu a v tom se dokonce shodla. Dobře, berme to jako, že je to odpověď. No moment. Já vám rozumím, vy jste odpověděl, pojďme zkusit. Protože je potřeba zadržet ty peníze v České republice, ano, tak aby byly ve prospěch českého státního rozpočtu. Asi jsem vás správně nepochopil, vy už jste to řekl. Pojďme ke zdravotnictví. Co tedy dělat pro zlepšení úrovně českého zdravotnictví? Je to především to, že bychom měli zvýšit lékařům a sestrám mzdy? Pane rektore, vy jste mě asi opravdu nepochopil, protože ten problém nadnárodních firm, který vyvádí asi 600 miliard korun ročně z České republiky, místo aby zůstávali v České republice, to je ten problém, proč tady nezůstávají mimochodem peníze pro české občany. Takže to je velice zásadní problém a ten jsem tady vysvětlil. A zpátky k vaší otázce ohledně zdravotnictví. Tak zdravotnictví je placeno prostřednictvím veřejného zdravotního pojištění a to chceme rozhodně zachovat. My odmítáme privatizaci základní péče pro občany České republiky. Odmítáme, aby nebyla dostupná zdravotní péče pro všechny občany, jako je tomu v dnešní době. Podívejme se například na stomatologii. Lidé nemají ani na to, aby si ošetřili zuby. Podívejte se na starší generaci. Takže je potřeba za prvé zavést přímou osobní odpovědnost odpovědných osob k tomu, aby jsme zabránili rozkrádání prostředků ve zdravotnictví. Je potřeba změnit lékovou strategii, protože dnes se často prolobovávají léky placené z veřejného pojištění, které sice mají stejné množství účinné látky jako jiné levnější, ale protože to nějaká firma prolobovala, tak je to placeno z našeho pojištění. To jsou obrovské výdaje. Kupuje se spoustu nepotřebných a předražených přístrojů. Nikdo za to není přímo, osobně a hmotně a trestně odpovědný. To my chceme změnit v souladu s naším programem přímé demokracie. Je potřeba také zabránit odchodům lékařů a zdravotnického personálu, což důvodem je doslova hanebné ohodnocení. Je potřeba dostat především plat nastupujícího lékaře nad úroveň průměrné mzdy. A je třeba také samozřejmě zvýšit
kapacitu lékařských fakult pro české studenty, nikoli pro zahraniční studenty, čehož jsme v současné době svědky. Ale pokud vím, tak ti zahraniční studenti si to platí. No tak to víte špatně. Pokud je to v angličtině, slovenský student si u nás platí. Dobře. Takže já si myslím, konkrétně že chcete zabránit, máte špatné informace. Já mám dobré informace v tom smyslu, že pokud je to v cizím jazyce, tak ten student si to platí. Vy jste říkal zahraniční student. A já to říkám, jste řekl, že vy máte na mysli konkrétně tady slovenské studenty. Já říkám, že musíme přeci upřednostnit české studenty. Protože my potřebujeme české lékaře a ne, aby tady potom ve zdravotnických zařízeních pracoval zdravotní personál, který ani neumí dobře česky. Jako třeba Slovák. A starší občané, nejenom Slováci, jsou to i například Ukrajinci, třeba na úrovně zdravotnického personálu, a občané, především seniori, si potom stěžují, že přestože jsou ve velice obtížných intimních chvílích, tak v podstatě nemají důvěru, protože si dobře nerozumí. Takže ale promiňte, třeba profesor Pavko, který vystudoval v Bratislavě, tak ale to není odborník podle vás. Tak mluvíme o situaci, která byla desítky let zpátky, nebo se mě ptáte na současné volby, pane redaktore, ne, a na současnou situaci. Zajímají vaše názory a Mě zajímá názor to, že když se český student hlásí na českou vysokou školu, placenou z daní daňových poplatníků České republiky, to zná například jeho rodičů, tak místo nemá a místo něj má místo zahraniční státní, cizí státní příslušník, jehož rodiče se vůbec na placení této vysoké školy nepodílejí. A dával jsem příklad. To znamená, pro nás ano, pro nás v SPD jsou na prvním místě občané České republiky, ale by se rád dostal k těm řešením. Takže ve spolupráci se samosprávami také navrhneme program pro podporu uplatnění lékařů a zdravotnického personálu v odlehlejších regionech, protože to bývá také problém, že se tam třeba lékařům nechce. Mm-hmm. Pojďme se podívat na školství, pokud jenom můžeme stručně. Je to problém učňovského školství především, že není dostatek řemeslníků, čili chybí českému školství učňové a potažmo tedy řemeslníci v průmyslu. Problém školství má dvě roviny. Za prvé, totálně chybná koncepce všech dosavadních vlád, kdy v podstatě sdělili společnosti, že manuální práce je něco horšího. V podstatě všichni šli studovat různé vyšší odborné školy a vysoké školy. Školy s cílem dostat co největší příspěvky od státu na studenta vypisují obory, například v cestovním ruchu, které nemají ve skutečnosti vůbec uplatnění, protože není tolik míst v cestovním ruchu, ale zní to atraktivně, proto na tom školy vydělají, a to státní i soukromé. Tím pádem to stát stojí obrovské peníze, naopak nám chybí manuální profese, řemeslníci, instalatéři a podobně. A na tyto profese, protože chybí, se potom zaměstnávají cizí státní příslušníci, zatímco ti, kteří vystudovali nepotřebné například filozofické multikulturní obory, tak jsou na úřadech práce nebo nedělají v oboru, který vystudovali. Takže je potřeba zásadně změnit tu koncepci, rehabilitovat manuální práci. A druhou věcí je podfinancování školství. V současné době je to kolem 4,5 % HDP České republiky se vynakládá na školství. My bychom to rádi přiblížili 6 % HDP a rádi bychom prosadili zvýšení platu učitelů v průměru na 130 % průměrné mzdy. A musí se také samozřejmě obnovit autorita učitelské profese, musí se obnovit také autorita studia na pedagogických fakultách, protože především například učitelé na základních školách, když to řeknu, to ve vyspělých západních zemích jsou velice oceňované profese, jsou pilířem v podstatě toho školství, protože tam se vychovávají ty děti. Chceme zrušit jakoukoliv multikulturní výchovu podobně a naopak zavést vlasteneckou výchovu. Mm-hmm. Zavedli byste školné na vysokých školách? My odmítáme školné na státních vysokých školách a naopak bychom, co se týče vysokých škol, je rádi dali pod kontrolní pravomoc nejvyššího kontrolního úřadu, což dnes není, takže hospodaření vysokých škol vzbuzuje velké otazníky a plýtvá se tam penězi. Jaké nedostatky má Česká republika v bezpečnostní oblasti podle vás? Hrozí nám od někud nebezpečí, proti kterému nejsme dost chráněni? Tak jak víte, tak česká armáda je bohužel absolutně nefunkční. Já to nevím, vy to víte. Kapacitně, no tak připadalo mi, pane redaktore, z minulých odpovědí, že třeba víte něco, co nevím já, ale pak se ukázalo, že ani tak ne. Takže česká armáda se musí soustředit na obranu České republiky. A jenom promiňte, můžete nějakým způsobem obhájit to tvrzení, že česká armáda je nebo je schopná, nebo že ano, není potřeba? Před dvouma rokama nám v poslanecké sněmovně kolovala studie, že současná kapacita české armády stačí k ochraně území velikosti Středočeského kraje pouze po dobu 6 týdnů. Takže z toho vycházím. Jinak, a jaký to byl zdroj, jenom
To tam kolovalo jakási studie ministerstva obrany, jestli si vzpomínám. Jakási studie? Ono nám tam kolujou totiž každý den různé studie, takže se omlouvám, protože... Dobře, pojďme dál, takže tak. Vyjdeme z toho vašeho tvrzení. Tak. A dneska česká armáda je v podstatě malým expedičním sborem, sloužícím zájmům v podstatě na zahraniční misi, nějakým cizím zájmům tisíce kilometrů od naší vlasti. My chceme říci, že my prosazujeme, aby se česká armáda soustředila na obranu České republiky, ne na zahraniční mise v cizím zájmu. Nebudeme se zavazovat k žádné úrovni vojenských výdajů diktovaných z NATO. My prosazujeme obrany schopnou českou armádu. Rádi bychom zavedli 8-týdenní vojenský výcvik pro mladé muže v místě. Pane Okamro, já se moc omlouvám. To je váš program, na který se za chvíličku budu ptát. Přijde ten čas. Moje otázka zněla, a jej zopakuji. Hrozí od někud nějaké nebezpečí, proti kterému nejsme dost chráněni? Určitě. Můžete říct si konkrétní příklad? Určitě, máte-li takový pocit? Určitě. Jsme tady pod totální například islámskou invazí. Tady v České republice. My jsme součástí Schengenu. Doufám, že víte, že nemáme hraniční kontroly a že jsme součástí Schengenu. Takže jsme součástí, náš evropský prostor je pod totální islámskou invazí. A mohli byste to popsat, jak to vidíte, tu totální islámskou invazi, třeba jak se to projevuje v České republice? Ano, projevuje se to tím, že například Evropská unie a Evropská komise totálně nezvládla situaci, dokonce podle mého názoru je ta invaze cílená. Takže nám nyní například Evropská komise podsouvá, že musíme pod hrozbou sankcí přijímat nepřizpůsobivé migranty, dokonce navrhují sociální systém 800 euro na nezákonného migranta, aby je rozptýlili po celém území Evropské unie, což je pro nás fatální tento návrh, protože u nás jim bude levněji než v západní Evropě, takže se sem přesunou. A ty bezpečnostní hrozby, kdy i dnes a denně... Aktuálně jich je tady kolik? Pane redaktore, no tak to je, těch je tady tisíce, protože jsou tady 4 funkční azylová zařízení, které jsou i muslimský migranti, kteří již dostávají od Sobotkovy, Babišovy jsou a Bělobrádkovy vlády. Jsou tady tisíce migrantů na území České republiky, já se ptám. No tak, promiňte, migrantů je tady asi 300 tisíc, to asi víte ty čísla. Tady v České republice? Ano, legálních migrantů, včetně Ukrajinců, Slováků a dalších. Ale... Tak na které se ptáte, pane? Tak upřesňujte, na co se prosím vás ptáte. Nejdřív mluvíte o migrantech, já mluvím... Je to váš čas, jestli chcete tímto způsobem ho vyplýtvat. Otázka zněla, jestli... Tak mi ale neskákejte do řeči. To je můj úkol. Teď jste se ptal na počet migrantů v České republice, takže já jsem vám odpověděl. Ne, to jste špatně pochopil. Nebo chcete islámské migranty, tak to upřesněte. Vy jste od začátku takto mluvil. Vy jste mluvil o islámské invazi. Já se ptám, kolik těchto uprchlíků je aktuálně na území České republiky, jak se to projevuje u nás? Tak, těch je samozřejmě tady tisíce, protože Česká republika provozuje dokonce 4 oficiální azylová zařízení, to nejsou detenční zařízení, aby jsme si to upřesnili. Detenční jsou ti, kteří tady byli zadrženi legálně. Řekl jste tisíce. Ano, ano, 4. Můžete to nějakým způsobem doložit? Vy mi skáčete do řeči, já se vám to snažím pořád říct, tak mi neskákejte konečně do řeči. My jsme ve vedení Ústeckého kraje, naše hnutí SPD. Proběhla krajská kontrola v jednom z těchto azylových zařízení, které je v Předlicích v Ústí nad Labem. To je azylové zařízení, kde už jsou, to jsou integrační azylová zařízení, kde jsou již migranti, kteří dostali od Sobotkovy, Babišovy a Bělobrádkovy vlády trvalé pobyty. Jo? A tam jsou i muslimští migranti, kteří tam průběžně prochází, jsou tam tuším 3 měsíce, tam se jakoby učí česky, hledá se jim zaměstnání, hledá se jim ubytování a pak jdou volně do prostoru. Tyto azylová zařízení, ty migrační, ty integrační, jsou tady 4. Jsou v Jaroměři, v Havířově, v Brně a v Předlicích v Ústí nad Labem. Tam to mimo kvóty zcela mimo kvóty, vláda obchází kvóty a přijímá tyto migranty i včetně muslimských. Tam jsou různé národnosti, je to od Afghánistánu, je to od prostě dalších zemí. Já jsem ten seznam měl v ruce, kdybych to byl předem, tak to sem přinesou. A krajská kontrola, oficiální krajská kontrola, tam v loni na náš popud, protože jsme ve vedení krajské koalice v letošním roce, pardon, na jaře, tam provedla kontrolu a toto prokázala. To znamená, pane redaktore, to vám říkám a řeknu vám i B, naše SPD není jako vy tady ostatní, že řešíte problém, až když tady je, až když to tady bouchá a je tady terorismus. My ty problémy vidíme předem, jako když já jsem jako jediný politik mluvil už před 5 lety a vás znám osobně, vy to velice dobře víte, o hrozbách migrace a islámu. Vy jste se všichni smáli, říkali jste o mě
extrémně populista. Říkali jste nesmysly a hlouposti. A přitom to tady v Evropě už dávno máme. Takže my říkáme, připravme se na to, dokud je včas. Dneska už chodí po ulici vojáci se samopaly v České republice, se samopaly chodí po Staroměstském náměstí, se samopaly chodili například na Dočesné v Žadci, kde jsem byl před 14 dny v pátek večer na velké kulturní akci. Chodí tam se samopaly, pane redaktore. Takže jestli je to tady v pořádku bezpečnostně, já se ptám, co nám vláda zatajuje, že tady najednou chodí vojáci a policisti se samopaly na kulturních akcích venku. A já říkám dost tomuto. My si nebudeme zvykat na terorismus a my uděláme maximum pro to, aby tady žádný terorismus a žádné bezpečnostní hrozby nebyly. K tomu směřuje zákaz islámu a nulová tolerance nezákonné migrace. Volby 2017. Rozhovor s lídrem. Předseda hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura je tady hostem. Čas je také podívat se na váš aktuální program. V tom bodě číslo 1 píšete, chceme radikální změnu politického systému, chceme přímou demokracii, referendum a odvolatelnost politiků. Už jste připravili návrhy příslušných zákonů? Nejenom připravili, já už jsem je dokonce podal a už se o nich hlasovalo v poslanecké sněmovně. Hlasovalo se jak o mém zákonu, o návrhu zákona o referendu, tak se hlasovalo o přímé volbě a odvolatelnosti politiků. Tak se hlasovalo o mém návrhu zákona o přímé hmotné odpovědnosti ministrů hejtmanů. Všechny tyto zákony byly Babišem, Sobotkou, Bělobrádkem, panem Kalouskem, předsedou ODS Fialou a jejich poslanci zamítnuty. Oni nechtějí hmotnou odpovědnost ministrů a hejtmanů. Proto se krade na ministerstvech jak straky nadále, například Nejvyšší kontrolní úřad v předposledním zjištění zjistil, že nejvíce předražené zakázky a největší finanční machinace jsou na ministerstvu obrany u pana Stropnického za hnutí ANO, u paní Marksové Tominové, ministrině za ČSSD na práci sociální věcí a u pana Jurečky na KDU ČSL na ministerstvu zemědělství. Dokonce u paní Marksové Nejvyšší kontrolní úřad zjistil, a je to půl roku staré zjištění cirka, zjistil šestinásobně předražené zakázky na úklid. Kdyby platil náš zákon o přímé hmotné odpovědnosti ministrů, tak samozřejmě by si to paní ministryně zaplatila sama a nemuseli to platit občané. A to je ostatní jsme podali také. Je to pod mým jménem na stránkách poslanecké sněmovny. Hlasovalo se o tom, oni to zamítli. Takže prosím samozřejmě voliče o podporu v těchto volbách, abychom měli větší sílu to prosadit. Vládu by měl podle vašich představ řídit prezident. Jaké vidíte přednosti v prezidentském systému? Tak pozor, musíme to aplikovat na skutečný stav. Proto my chceme, aby prezident byl i odvolatelný. To je teprve přímá demokracie. To v České republice ještě není, aby byl odvolatelný občany na základě referenda. To znamená, přímo volený, avšak také odvolatelný prezident by jmenoval vládu. Je to systém, který je například ve Spojených státech. Vy říkáte, že by měl řídit vládu prezident. On by měl jmenovat, samozřejmě by jmenovat. Je to prezidentský systém, který platí ve Spojených státech amerických, ve Francii, v Polsku, mimochodem i v Rusku. Výhodou je obrovská stabilita. Protože vláda není závislá na vratkých koalicích ve sněmovně. Vláda je tím pádem jenom exekutivní orgán. To jsou vlastně jenom manažeři, kteří se pohybují v zákonech, které určuje sněmovna. Nemůže tak dojít k provázání moci zákonodárné a exekutivní, jako je tomu v současné době, kdy se zákony dělají na míru. A v podstatě ten ministr, ta vláda v podstatě nemůže padnout, protože není závislá na 101, ale pouze na zákonech, které jsou přijímány sněmovnou a na tom, zdali prezident jmenuje či odvolá. Ovšem, prezident v takovém systému musí být také odvolatelný, což u nás ještě není. Takže to navrhujeme. Navrhujeme také zrušení Senátu a navrhujeme také snížení počtu poslanců na 81 podle tradičních obvodů, protože poslanců je zbytečně moc a druhou komoru parlamentu opravdu nepotřebujeme. Bod 5 vašeho programu. Budeme vytvářet nová pracovní místa. Opravdu při rekordně nízké nezaměstnanosti, kdy teď nemohou firmy často obsadit ta stávající? Tam je potřeba dodat to B. My chceme vytvářet nová pracovní místa za důstojné mzdy. Ne, abychom byli lacinou montovnou pro nadnárodní korporace. A dám vám příklad. Vláda se tady prsila úplně lživě investicí firmy Nexen, korejské pneumatikárny do České republiky. Já jsem tu vystupoval ve sněmovně. Česká republika zaplatila miliony korun na každé to pracovní místo ze svého rozpočtu, tuším, že to bylo asi 200 tisíc korun na pracovní místo. A já jsem zjistil, že vláda do té podmínky té smlouvy vůbec nedala, že je podmínkou zaměstnat české občany. Ona tam dala zaměstnat, že je podmínkou zaměstnat občany EU. Proto ty firmy, ty nadnárodní korporace, podseknou mzdy vždycky, pak řeknou, že český občany se nehlásí za 12 tisíc, za 13 a vezmou Rumuny a Bulhary. Takže takhle tedy ne. My říkáme, musí tady být ta
podpora, ta neadekvátní podpora zahraničních firm. My říkáme, dejme stejnou podporu i českým firmám, to je bod A. Za druhé přijmeme zákon o regulaci vývozu kapitálu, aby jsme zabránili vyvádění toho kapitálu do zahraničí v této míře. A má to mnoho civilizovaných zemí, má tento zákon, abychom zadrželi peníze v České republice, aby potom byly prostředky na zvyšování mezd našich občanů, mimochodem i na zvyšování důchodů a tak dále. No a v neposlední řadě říkáme, že je potřeba také zvyšovat minimální mzdu. Ovšem, ne jak to dělá současná vláda, ale ruku v ruce je potřeba snižovat byrokracii taky podnikatelům, protože podle mezinárodních žebříčků jenom na splnění daňových formalit, vlastně všech formulářů, my jsme ze všech vyspělých zemí prakticky na chvostu v počtu hodin, teď jsem zapomněl, ale tuším, že je to asi snad 200 hodin, co účetní v každé firmě, nebo 180 hodin, musí splnit na to, aby splnila vůbec zákonné povinnosti. Je to jedno z nejvíc vůbec ve vyspělých zemích. To znamená, když snížíme byrokracii, dáme větší prostor také podnikatelům. A speciálně u minimálních mezd my navrhujeme, aby byly osvobozeny od odvodů, abychom motivovali ty firmy, aby zaměstnávali také hůře zaměstnavatelné naše české občany, aby nekončili na sociální podporách. Z Evropské unie chcete odejít po anglicku, to je váš výraz. Je to vhodný příměr, protože ono to znamená nenápadně se vypařit, odejít bez rozloučení. Tak to myslíte? Spíš to myslíme naopak, myslíme klidně a spořádaně. Prosazujeme referendum o vystoupení z Evropské unie, v podstatě jako jediná parlamentní strana. A musíme říci, že čím dřív odejdeme, tím lépe. Dotace již pro nás dávno výhodné nejsou, to každý ví, protože když si spočítáme, kolik desítek procent z každé dotace jde na žádost o dotaci, vyřízení dotace, správu dotace a propagaci dotace, tak v podstatě už o mnoha a mnoha dotací vychází, že kdybychom si ty peníze nechali tady a použili je přímo na tu věc, vy například známý projekt počítače do škol, počítačové učebny do škol, kde 60% částky dotace šlo jenom na pořízení dotace a jenom 40% na nákup počítačů. Tak Evropská unie asi není jenom otázka dotací. Co je pro vás alternativou tady členství v Evropské unii? To je takový ten nejčastější argument, proto jsem ho zmínil. A druhou věcí ještě účelovost dotace, protože žádný starosta vám neřekne, že jeho prioritou byla cyklostezka a nebo lavička v parku. Kdyby ty peníze dostal, tak prioritou bude školní jídelna, domů důchodce nebo kanalizace. A ta alternativa? Co se týče Evropské unie, samozřejmě ten diktát je neuvěřitelný. My musíme přijmout euro na základě Lisabonské smlouvy, musíme brát migranty, ne že ne, na základě Lisabonské smlouvy. A my říkáme, dost. Alternativou je, tu my nabízíme, jiný model evropské spolupráce. To znamená co nejužší spolupráci suverénních evropských zemí na základě vzájemné výhodnosti. Chceme to dělat na půdorysu smlouvy o evropské hospodářské spolupráci, to znamená zachovat 4 základní svobody, volný pohyb osob, pracovní sil, služeb, kapitálu, to musí být zachováno. Evropská unie je signátářem této smlouvy, takzvané EFTA, už kvůli Norsku a Švýcarsku, takže není to nic nového. V tomto půdorysu bychom rádi pokračovali, 4 základní svobody, nemusíme se bát nějakému omezování, ale budeme mít suverénní vlastní politiku, a to i zahraničí. Například by na nás neplatili sankce vůči Rusku, které velmi poškodily český průmysl. To znamená, mohli bychom si, protože bychom měli samostatné zastoupení ve Světové hospodářské organizaci, mohli bychom si sami dělat vlastní bezpečnostní politiku a tak dále. Spojíme zkvalitnění branných schopností země s diplomatickým úsilím o mír. Jak to myslíte? Můžete uvést nějaký příklad? Určitě. My zastáváme politiku ne konfrontace, jako bohužel zastával typicky Obamovsko-Clintonovské vedení Spojených států, rozvrátili Severní Afriku, Blízký východ, důsledkem je současná migrační krize. My prosazujeme politiku jednání a spolupráce. My si myslíme, že jsme, nebo víme, že jsme malou zemí ve střední Evropy. Tahle ta hra velmocí, to v podstatě není hra ani, která se nás nějakým způsobem o nás, bez nás, mi to tak připomíná. Takže my si chceme sednout, i my chceme mít přátelské vztahy i s Ruskem, i se Spojenými státy, i se západní Evropou, i s Čínou. Na základě vzájemné spolupráce chceme spolupracovat, nikoliv ty problémy eskalovat. To je naše zahraniční politika. A co byste považoval za úspěch v parlamentních volbách? Tak některé průzkumy nám dávají v posledním týdnu už až 13%, takže pro nás by bylo opravdu úspěchem překročit tu dvoucifernou hranici 10%. Nás je SPD k dnešnímu dni 11 126, jsme mezi 5 největšími parlamentními stranami a vůbec mezi 5 největšími politickými subjekty v České republice. Takže děláme maximum pro to, abychom překročili dvoucifernou hranici. Tím pádem bychom měli výrazný koaliční potenciál a mohli bychom co nejlépe a nejsilněji prosazovat náš politický program. To byl Tomio Okamura, předseda hnutí Svoboda a přímá demokracie. Děkuji, nashledanou. Děkuji, nashledanou.